to je paráda, no konečně ráno. Mamka asi ještě spí, tak to bych měl. Oj, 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 ještě spí, okej, potichu, potichu, jen hezky spínkej, mami. A já si jdu podívat na televizku, paráda. Samozřejmě snídaní si dám potom, ale teďka bych se šel podívat na nějakou parádičku. Okej, mrkneme se na něco, co vlastně dneska dávají v telince. Už jsem dlouho jako se nekoukal na televizku, protože samozřejmě teďka hraju hrozně moc ten Roblox, ale mrkneme se samozřejmě na to. Tak, co tu máme? Rozjíždíme televizi Brookhavenu, ještě že máma koupila takovou obří. Takže, počkat, co to je, ježišmarja, zašílenosti, nějaký hospital, no, Brookhaven High, no teda to jsou šílenosti, no to zkusím to nějak překlikat. Okej, tohle vypadá jako nějaká akčňárna, to vypadá dost zajímavě, paráda, počkat, co se to děje? Počkat, proč ten obraz, co to? Máme hlášenou nehodu, někde na křižovatce Brookhavenu se srazily dvě vozidla. Počkat, co tady dělám, proč jsem ve vrtulníku, počkat, mě to vcuslo ta televize, nebo proč jsem teďka tady v tenhle 911 helikopter, to snad ne, však jsem se na to koukal v televizi a teďka letím. Jerry, okamžitě vysedej, musíme tady zachránit člověka. Počkat, jaký Jerry, já jsem Jungle, žádný Jerry. Jerry, okamžitě vysedej, musíme ho zachránit. Já nevím, jak se v těchto situacích tady dělat, co tady mám dělat. Dobře, tak já ho rychle uživím, ty rychle startuj ten vrtulník. No to je teda ještě horší, jak mám startovat vrtulník. Okej, hnedka tady paní oživím, paní dýchejte. Jerry, okamžitě startuj ten vrtulník, musíme tu paní převést. No já tohle nezvládnu, co mám dělat, čak já jsem si tady seděl doma na gauči, nebo skoro koukal jsem se na televizi a najednou prostě tady je taková šílenost, to auto úplně hoří, musíme zavolat snad hasiče. Jerry, o hasiče se nestarej, okamžitě startuj ten vrtulník. Pane bože, jak mám asi startovat vrtulník, no to snad ne, nemůžu radši si tady někam sednout. Počkat, teďka to úplně zaverklovalo, pane bože, já nevím, jak se to startuje, prosím, já chci odsud pryč, to je úplná šílenost. Jerry, okamžitě vem do náruče tu paní. Ne, tvojí porádička, to je, počkat, proč ty dělí takovouhle blbost, jde si na takovouhle hloupost nakoukat, no tak tohle mě rozhodně nebaví, já to přepínám, Jungle s tvojí máma si na tohle nebude, to zase Jungle se kouká na nějaký voloviny, no já už to vidím, no tak, jak se to přepíná, to je tohle tlačítko, tady. No, panečku, to už je jiná. Kde to teďka zase jsem? Takže už to máš naučený? Počkat, jak naučený? Já jsem před chvíli tady zachraňoval nějakou paní s vrtulníkem. Ty se koukáš asi moc na komiksy, že? Ne, kde to teďka jsem? Počkat, proč mám v ruce knížku? Já jsem ve škole. Proč jsem ve škole? To asi někdo musel přepnout ten pořad, jinak já nevím, co se tu zase děje. Počkat, takže já jsem teďka v nějaký škole, nebo co? A kde jinde by se si byl, ty ňoumo? Počkat, takže já jsem teďka asi v nějakým televizním pořadu tady o škole. To snad ne, tyjo. Počkat, proč se tady všichni smějou? Co se tady děje? Počkat. No už asi zvoní, takže já už zvoní, tak já jdu do třídy. Počkat, to snad ne. Tohle musí mít nějaký snad logický vysvětlení. Takže já si tady sednu a budu se tady hezky připravovat na testí. Což je test? To snad ne. Já jsem se tady jen tak prostě znenadání objevil. Já nic neumím, já jsem se neučil. No to je ti podobný, ty dostáváš samý pětečky. Počkat, já dostávám jako pětky, to snad ne. Ne, já tohle musím nějak vyřešit, to přece nějak musí jít. Počkat, cože, co to tady zase je? Já chci odsud pryč to. Počkat, proč mě to nenapadlo rovnou? Půjdu za ředitelem. Dobrý den, pane řediteli. Počkat, vy jako neumíte klepat nebo co? Pane řediteli, já se omlouvám, ale já tady vlastně nemám být vůbec. No to koukám, že tady nemáte vůbec být, máte dávno být ve třídě. Ale ne, já to tak nemyslím, já vůbec nemám být tady prostě v téhle škole. Já jsem prostě před chvílí přišel k televizi, ráno jsem si hezky vstal, že si udělám snídaňku, že se na něco podívám a najednou jsem tady. Hele, mladíku, ty tady budeš na mě házet takový joke, okamžitě zapadí do té třídy. Ale já tady ve třídě nemám co dělat, dneska je přece víkend. Dneska je normální školní den, mladíku, takže okamžitě pal do té třídy. No to snad ne, takhle to přece nemůže skončit snad, to musí být přece nějaký vysvětlení. Ach jo. Ne, mladíku, běž okamžitě do třídy. No, tak to je fakt super, tyjo, to je fakt super, takže, co teďka jako mám, tak já jdu, no, co, tak prostě se budu zase učit, sice dneska byl krásný víkend, ale co už. No nic, tak já valím asi do třídy, protože, au, co to bylo? No co jsi smyslel, tak a šikana zas pokračuje. Počkat, já jsem jako šikanovaný. No co jsi smyslel, teďka ti vymáchám hlavu v záchodě. No tak to teda ne, já zdrhám, počkat. Okamžitě zastav. Ne, okamžitě, mami, prosím, nebo někdo, přepněte ten pořad, okamžitě ten pořad. Uteč, to.
Ne, já si myslím, že bych to mohla zas připnout, tohle to školský prostředí, kdo si na to má koukat, takový blbosti, tam jsou sami nějaký, je, no tak já tam dám třeba, co to je, nějaký vojáci, tak to už vypadá docela zavý, co si to, co se to děje, co se to, počkat, co se to, džunglí, nebo co, Počkej, kde to jsem, ježišmarja? Proč jsem takhle divně oblečeně? Co to je, nějaká zelená? Proč mám nějakou zelenou barvu? Tady úplně splývám s tím. To oh, nějaká čtyřkolečka bílá, paráda, tak to vypadá. Džunglí. Mami, co tady děláš? Džunglí, já jsem byla před chvílí před televizí, já jsem se hezky zbudila, říkám si, kde je ten džungl, se pouštím televizi a najednou tohle. Co je tohle? Dobrý den, vojáci, doufám, že jste připraveni na výcvik. Mami, co to je? Džunglí, já nevím, to je asi nějaká strana, tak my asi půjdeme domů. Nikam nepůjdete, okamžitě jdete na výcvik, jinak vystřelím, budu střílet, okamžitě se otočte. Mami, myslím, že on to myslí vážně. Okamžitě teďka nasedněte na čtyřkolku a zajděte si pro zbraně, budu tady na vás čekat. Džunglí, já řídím, zatím to vypadá jako strana. Mami, počkej na mě, ježiš. Džunglí, musíš běžet. Tak okej, mami, držím se tě, co je tohle za šílenost? Okej, mami, já asi mám ganu. Džunglí, já taky, já mám pořádnou brokádu. Mami, hlavně z toho nestřílej z té zbraně. Co říká Džunglí? Já jsem to teďka nějak do toho Ježíš Maria Džunglí, to je teda sranda. Tak jo, vojáci, teďka budete mířit na cvičné terče. Okamžitě teďka mířte, střílejte směr škola. Počkat, co? Mami, zdá se mi to, nebo to je nějaká šílenost? Okamžitě střílej. Džunglí, já už to tady pálím, dívej se, jsem úplně odstřelováč. No nic, mami, tak... Co tady mám střelit? Ty ňoumo, ty jsi teďka trefil tu čtyřkolku, rozstřelil jsem gumu. Já se omlouvám, pane vojáku, já se omlouvám, já střílím poprvé. Tak jo, ty zelenáči, teďka tu zbraň zahoď a dej si hezky 20 km běhu. Cože, mami? Džunglí, já už utíkám, to je úplná parádička, dívej se, juhu. Ježišmarja, co je tohle za den? Já jsem se chtěl jenom koukat na televizi a tady místo toho tady vybíhám nějaký kopce. Pane poručíku, já už nemůžu, já jsem vyběhl celý ten kopec, úplně jsem se ale pozvora, celý mi fakt strašně špatně. Džunglí, teďka budem dělat tohle. No vidíš to, tady paní seržantka. Mami, jak to, že ty, já jsem nějaký zelenáč a ty jsi seržantka. Džunglí, protože vím, co mám dělat. Takže okamžitě teďka začni nějaký cvičit, jinak se rozčílím. Okamžitě začni. To fakt není nikdo, kdo by tenhle pořad mohl jak vypnout nebo přepnout, pane bože. Mami, já už nemůžu, prosím, přepněte to někdo! Džunglí, dívej se, to je porodičko, to je nádhera, konečně se tady opalujeme, víc. Počkat, mami, proč mám holčičí plavky? Na Džunglí to nevím, ale myslím si, o Džunglí, já mám Louis Vuitton, dívej se, já mám Louis Vuitton, ježiš, tak tady bychom mohli zůstat, ne? No mami, to já nevím teda, však já mám holčičí, no to snad ne, počkej, mami. Oh, tady je kolečka a sváča, ok, tak tady máme možná chvilku, vydržíme, no tak to je paráda, tady si sednu, ježiš, to je super, mami, tak tohle je nejlepší pořad zatím, do kterého jsme se dostali. Džunglí, já si taky myslím, Džunglí, tamhle plave nějaká velryba. Mami, já si myslím, že to je žralok, počkat, to je nějaký. Nazdar, kočeno. Pane, to je pan z televize? No nazdar kočino, já jsem si tady celou dobu po tobě koukal teda, no nemůžu si sednout k vám, koukám, že tady máš nějaký domácí zvířátko. Mami, počkej, to sám ten myslí vážně. Džunglí, on neví moc, on asi neví, že, no, Džunglí, já mu asi jednu fláknu. No mami, asi mu jednu flákni, co to jako je, jaký domácí zvířátko, to sám ten myslel mě. Jo, ne, já jsem jenom si chtěl nějak tady popovídat. No tak to si myslím, tyjo. Já si dám nějakou sváču a uklidním se, doufám. Tak, to je paráda, dobře. No tak co podnikneme? Džunglí, mě se tady začíná docela líbit. No mě teda moc ne, jako. Když se tady tak na to koukám, ale mám teda ten sendvič je výborný. No to jako, že před chvílí jsem tady skoro bojoval o život před nějakým, tyjo, vojákem jsem tady musel běhat, zdrhat a umíral jsem tady únavou, tak to je docela paráda. Džunglí, dívej se na tu postavičku, jak lusk.
No mami, tak jo. Jungle, myslím si, že tohle už nikdo nepřepne a budeme pořád jenom tady chillovat. On mi tady dokonce donesl kolu. Tady máš, co bych... Jo, je to dobrý, donesl jsem ti tady kolu, doufám, že si dáš. Hej, tak proč mi to piješ? Děkuji, Jungle, já tu mám aj sluhu. Mami, tak tohle je úplně paráda. To už mi ani nevadí, že mám to holčičí, úplně ty holčičí plavečky, jako. Jinak je to úplně, to je prostě bez chyby. Kéž by to takhle zůstalo. Jungle, kde je to opalování? Kde to jsme? Počkat, mami. Mami, ty vypadáš jak hasič, co to je? Jungle, Mercedes, ty vypadáš úplně stejně. Počkat, co to? Mami, počkej, nám hoří barák, nebo co to je? Jungle, počkej, ale to je jiná barva, ne, to není růžová. Počkat, mami, my jsme teďka hasiči, asi musíme zachránit ten barák, nebo co? Nás to tady teďka hodilo zase do nějakého pořadu, asi nějakých hasičů, nebo já nevím. Jungle, okamžitě jdeme dovnitř, Jungle je zamčeno. A co budeme dělat? Jungle, však hasiči mají sekiru. Počkej, mami, okamžitě jdu pro sekiru, kde je? Cesty, mami, okamžitě z cesty, já to tady... Dobrý, mami, otevřel jsem to, okej. Okay. Jungle, okamžitě has. Mami, rychle, my tady musíme uhasit náš barák, ježišmarja, to je úplně celý v plamenech. Jungle, has, co ti tady ten hasičák stačí? No já nevím, jestli to bude stačit. Jungle, my jsme teďka profi hasiči. Mami, já jdu do druhého patra, ty se tady o to postarej. Doufám, že tady není v garáži Jungle s Mama Car, to by tady celý chytlo. Jungle, já si myslím, že tady někdo dělal pěkný fire room, teda ohýnek, to je teda něco. Ježišmarja, to je úplně fakt celý tady. To je vedro, co budeme, mami, dělat, však tohle neuhasíme. Jungle, já už to tady celý prostříkávám, žádný strachy. Mami, my jsme to asi zvládli. Poráda, my jsme to celý uhasili, mami, no tak to je super. Jungle, a je to hotovo, jenom Jungle, já nechápu teda, jak to, že my jsme tady, a kdo je teda v našem domě, a proč my jsme v našem domě, a co se to vlastně teďka děje tady. Mami, to bych taky rád věděl. Mami, co si to... Jungle, kde to teďka jsme? No mami, to já nevím, kde jsme. Počkat, proč jsme tady v tomhle vězenském oblečení? Já nevím, Jungle, my jsme asi loupežníci. Mami, my jsme jako něco ukradli, nebo co? Jungle, to by mě taky zajímalo, já doufám, že jsme nic špatného neprovedli. Mami, tak co máme dělat? Jungle, rychle ujížděj tomu fízlovi, tomu polišovi. No to snad nemám, my přece mu nemůžeme utýct. Jungle, prostě mu uteč. Mami, teďka jezdíme tady přes nějaký pole, ježišmarja, fuj. Jungle, utíkej mu rychle, co ti kole stačí? Okamžitě zastavte vozidlo, jste hledaný vězni. Jungle, my jsme si hledaní vězni. Vykradli jste banku. Dobrý, mami, už jo, hezky, už jsem ho setřásl, paráda. Počkat, to ne. Jungle, myslím, že jsme teďka ztratili jedno kolo. A to není dobrý, to asi není dobrý, myslím, že nás teďka dožene. Jungle, v klidu, však máš ještě tři. Mami, to nevím, jestli bude stačit, uhybný manévry, tyho, mě to vůbec nejede. Jungle, rozjeď to. Jedu, mami, ještě jedu. Co to teďka? Jungle, my jsme ztratili další kolo. Mami, to už se nedá ovládat. To snad ne. Okamžitě teďka vylezte z toho auta a ruce nad hlavu, jinak budu střílet. Jungle, myslím, že jsme dojeli. Mami, asi jo, no. No Jungle, a je vybavené. My jsme teďka tady asi někde ve věznici. Mami, to nemyslíš vážně, jak chci ven? Já se chci od co dostat ven, mami, já tady nemůžu být. Jungle je vybavené, jak to říkám, ale umývadýlko tady mají pěkný. Mami, musíme se nějak dostat pryč prostě už z téhle televizní show, nebo někdo nás, prosím. Prosím, vy, kdo se díváte na telku, nemůžete nás nějak dostat ven, prosím. Jungle, mi si to tady docela líbí, to tady není tak špatný. Mami, já tady nebudu v tomhle vězeňském, ještě s tebou, jak jako budu chodit na záchod, ty se na mě budeš koukat. No Jungle, takhle si odtečím a budu prostě ležet. Ne, mami, já chci prostě pryč. Prosím, ty, co se teďka koukáš na televizi, okamžitě nás vytáhni ven. Jungle. Mami, co to? My. Nube, ty jsi nás zachránil, bobánku, jedno, jo. Jo, Jungle, dívej se na něj, no jo. Tady Nub nás zachránil. Mami, tak to teda nevím. Nube, ty jsi jako nás fakt zachránil. Jungle, já myslím, že on vůbec neví, co teďka se tady děje. Jo, ten tady dělá zase blbosti. Jungle, já si jo... teďka narazil. Jungle, asi si ho nevšímej. Mami, tak tohle bylo nejšilenější asi příběh, co jsem kdy zažil, tohle bylo, ježišmarja. No Jungle, já myslím, že bude nejlepší, když tu televizi vypneme a půjdeme si koukat ven, ne? Prostě si půjdeme koukat z okna. No mami, myslím, že dneska s tebou asi budu souhlasit, protože tohle, to já už tohle nechci zažít. To je z toho, jak čumíme pořád na televizi. Prostě půjdeme ven a budeme si koukat jenom, jo, prostě se budeme koukat jenom takhle na krásnou Brookhaven přírodu.
Džungli, mě už to nebaví. Já si jdu koukat na televizi, měj se, Džungli, čau! Toto máme nemyslí vážně! Toto video je u konce, bráško, ale nemusíš být smutný, protože jestli se ti líbí série Junglesových příhod, tak tady máš celý playlist. Playlist se všemi videí Junglesových příhod. Tady je když tak nějaké random videjko a tady je můj druhý kanál, kde také natáčím Roblox a budu rád, když to budeš odebírat a sledovat další Robloxový videjka. Zatím se měj, bráško.